Atrakce Booster Sport za jízdy, majitel Robert Dykovský. Jo, promiňte. Ne, že ti ten telefon vyletí. Nebojte. To už se slyšel píska. Ty vole, jak to bude mastové. A jedem! Dobrý! Tak to já už z tohle. Tak to je hodně dobrá atrakce. Tak a pojedeme na druhou stranu. A jedeme. Tady máte bělenou písku. Takže přetáčky super. Tak to je tohle. Máme být strváč, se bude odhrát za chvíli. Tady ze zvládnutí katapult.
No a tady máme konec cesty. Ještě budeme asi si vypíkat. Tak to jsem přežil. Doufám, že jsem ti tam neřval moc do videa. Ne, to je dobrý. Ale je to dost maso udržet to. Jo, věřím, ty vole. Já bych to asi neudržel ten motor. Tam to je horší, to vzadu. Ten vyšší. Tam už jsi byl? Jo. Už ještě jdu po druhý večer. Kolik to stálo? 140 korun. To je dobrý, to jdu taky. Tam na to rameno možná chci, alebo tady na ty. Myslíte na to, jak se to houpe? To hnědý, takový to hnědobý. Ne, myslím tam to teď, jak se to točí. Tu hvězdici. Ramen, jak se točí, tak... No, to je 80 korun, ale to je silnější než tohle, to vás upozorňuji. Silnější jak tohle? Jo, a je to super, ale... Za 8 pětek, jo? Tak do toho jdu. Určitě to vyzkoušejte. Paráda. To nejhorší to bylo, když jsme jeli dozadu, viď? No, to bylo nejhorší, jak se přetočil úplně u té země. No, to je pecka. Půjdeme dolů. A jedeme dolů. Takže to byla atrakce Booster Force od Michaela Dickovský zajistě.